Dobrý den, máme zde další hodinu informatiky programování ve Scratchi pro žáky 7. ročníku. Dnes budeme pracovat opět s vagóny, ale budeme vykreslovat stejné vagóny. Spusťte si Scratch, přihlaste se, otevřte si studio i myšlení, které naleznete na této adrese a projekt vlak. První, co budeme vytvářet, bude takovýto jednoduchý vlak, který je složený pouze ze 3 lokomotiv. Tak já vám poradím, všimněte si, že ta lokomotiva je tam třikrát a my již známe příkaz opakuj, nebo blok opakuj, tak ten budeme chtít využít. Samozřejmě to krát, kolikrát, no když máme 3 stejné, tak asi bude třikrát. Tak já se přepnu do Scratche, všimněte si, já jsem přihlášen, mám otevřený projekt vlak a můžeme začít pracovat. Tak všimněte si, máme zde již připravený jednotlivé bloky těch jednotlivých vagónů a lokomotiv, takže já chci 3 stejné lokomotivy. Takže ta lokomotiva bude třikrát, takže na kartě nebo v sadě bloků opakuj a budeme opakovat třikrát. Takže to znamená, třikrát mě vykreslí lokomotivu. Můžeme vyzkoušet. Tak, vykreslil. My už z minule víme, nemáme zaplé pero. Takže já si prvně zapnu pero. Tak a ještě jednou to vyzkouším. Tak a vidíte, že mi opravdu vykreslil 3 stejné lokomotivy. Pokud bych chtěla, aby to tak nějak trošku mělo nějaký systém, tak řeknu dobře. Takže po kliknutí na vlaječku všechno smažeme. Nastavíme si barvu pera na modrou a pero zapneme. A ještě, aby to bylo úplně, aby mě třeba ta beruška začala krsit tady od této pozice, tak na kartě pohyb. Tím, že se mi přesunul sem, tak jsem udal tady ty souřadnice. Ty je tady vidíte, minus 180, minus 3. Ty se mě automaticky přepíší do bloku skoč na. Takže já skočím sem a pero si zapnu. Tak, takže můžeme vyzkoušet, když kliknu na zelenou vlaječku, všechno se smaže. A beruška se přesune na tuto pozici a můžu vykreslit teď tu lokomotivu. Jo? Tak. Samozřejmě mi to smaž můžeme dát až úplně tady, když tím se mi smaží i ta čára toho přesunu. Tak. Jo? Takže máme 3 lokomotivy. Tak, to je relativně jednoduchý příklad. Tak, my zkusíme teď druhou situaci, takovýto vlak. Takže vidíte, je tam lokomotiva a 4 stejné vagónky. Tak já zase už jsem to zmínil. Jedna lokomotiva a 4 stejné vagónky. Takže pojďte, vyzkoušíme to. Takže bude lokomotiva a pak budou ne 3, ale 4 stejné vagónky. 4 a to jsou tady ty vagóny. Tak, můžeme zase vyzkoušet, klikneme sem a kliknu si na tento scénář a mám lokomotivu a 4 vagóny. Samozřejmě výhoda vždy toho opakování tehdy, když se něco stejného vykonává několikrát. Tak to by byl ten druhý příklad. Tak, pojďte se podívat dál. Třetí příklad bude 3 lokomotivy a 4 ty vysoké vagóny. Takže jenom napovím. Budou 3 lokomotivy a 4 tyto vagóny. Tak jdeme na to. Takže 4 vagóny tam budou, ale ne tady tyto, ale budou to ty vysoké vagóny. Můžeme vyzkoušet, co by to teď udělalo. Tak teď jsme jenom změnili ty vagóny na ty 4, na ty vysoké, ale teď lokomotivy mají být 3. Takže ještě musíme dát, že ta lokomotiva nebude jednou, lokomotiva bude. Takhle tu lokomotivu si, hop, musíme to rozhodit. Tak, lokomotiva bude třikrát a za ní budou následovat 4 vagóny. Tak, můžeme spustit. Kliknu si tady na ten scénář a vidíte 3 lokomotivy a 4 vagóny. Tak, pojďte se podívat na poslední příklad.
Tak, tady se lišíme už v barvách a máme zde, všimněte si, lokomotiva, vagón, lokomotiva, vagón, lokomotiva, vagón. Když se podíváte pořádně, tak ve skutečnosti ta lokomotiva a vagón se nám třikrát opakují. Jednou, po druhé, po třetí. Tak, a my to uděláme úplně stejně. Takže lokomotiva a vagón a pak to třikrát zopakujeme. Takže. Lokomotiva, pak má přijít vagón, to má být ten nízký vagón, ten nákladní. Takže lokomotiva, vagón, a teď ten vagón má mít jinou barvu. Takže ještě musíme si nastavit, že budeme chtít u pera, aby se změnila barva. Takže nastav barvu pera pro tento vagón bude nějaká červená, tak. A pro tu lokomotivu máme potřebu modrou. Takže musíme zde pro lokomotivu říct, že lokomotiva bude mít modrou barvu a vagón bude červený. Tak můžeme jenom vyzkoušet, když kliknu na tohleto, tak mě vykreslí lokomotivu a jeden vagón, každý má jinou barvu. A toto se má teď opakovat třikrát. Takže na toto si vyhodíme, toto už nepotřebujeme a celé se to má opakovat třikrát. Tak, můžeme vyzkoušet. Tak, a máme ten třetí úkol, takže máme takto vykreslenou vlastně lokomotivu s vagónem, které se neustále opakují. Tak, ještě tady máte ukázku těch scénářů k těm jednotlivým příkladům, které jsme teď vytvořili. A já se s vámi rozloučím. Nezapomeňte, že zde naleznete další videa do matematiky, fyziky a informatiky. A příště si ukážeme, jak se kreslí obrazce. Mějte se zatím pěkně a naschledanou.